patří hore. No co to je, děcka? Co to tak je, ten sníh? Co vy na to? Musím počkat, až ho bude tak potom. No, až jich bude hodně. Chytajte se. Ferdo už se kryje. A? Co, Ferdíku? No co, Micinka? To je zajímavé, že jo, Ferdo? Nechtěli byste domů? Děcka, pojďte domů, pojďte radši domů, pojďte. A Micinka si sedla do sněhu, Ferdo už jde. Mici, pojď, Micinka, pojď, jdeme domů. Mici. Mici, pojď. Vicka. Pojď domů, pojď. Micinka. Mici. Micinka. Kde je Ferda? Ferda se už bojí. Mici, pojď. Ty jen buď vonku chvilku. Mici. No pojď, Micinka, pojď. Pojď. Co udělal?